Dámy a pánové, milí střelci, já vás zdravím, jste hned po štírech druzí, komu udělám na listopad, na november výklad, jelikož v tom 11. měsíci 21. začíná vaše vláda, protože třeba pro ty, kteří očekáváte nějaký přírůstek do rodiny, tak ve 2056 vstupujete, nebo slunce vstupuje do střelce, tudíž kdo se narodí 2056 a dál, už je střelec, kdo se narodí 21. listopadu, já nevím, ještě v 8 večer, ve 20.00, tak je ještě štír, takže to spíš jenom tak pro zajímavost, protože ten čas je důležitý, každý rok se to mění, každý rok se to posouvá, což je v pořádku, máme přechodné roky a prostě jsme v pohybu. Tak, co je další věc? Energie střelce je yangová, tudíž to bude energie veselá. Ono je to dobře, protože ten listopad, ten 11. měsíc, ten november přináší už vlastně tu zimní energii až do konce ledna, protože vlastně 1. listopadu, nebo vlastně přelom té noci, někdo říká Halloween, dušičky, to zase samozřejmě křesťané, že nám tady sformulovali plno svátků, ale začíná nám Samhain. Samhain se píše, nebo Samhain. A hned vlastně 1. února máme Imbolc, kdo to znáte, Imbolc. A vyloženě vlastně v tuto dobu, ty 3 měsíce, je zima. V tu dobu už není dobrý úplně cokoliv začínat, byť pro vás je to trošičku specifický, protože stejně jako štíři měníte své karmické roky, takže stejně ten start, ta nová energie ve vašich životech je a bude. Ale každopádně máte ohnivou yangovou energii, takže vyloženě i pro nás, pro všechny, nám to slunce, ta energie slunce přinese vlastně ke konci toho měsíce takovou tu lepší náladu, tu lepší energii. Že víme, že jinová energie je spojena vlastně s tou, nechci říct temnější, všechno je vyvážené, když znáte symboly yin yang a i ty tečky, které jsou tam dané, tak vlastně vše je v rovnováze, prostě někde je světlo, někde tma, někde je mír, někde válka, prostě všechno je v rovnováze, ať se nám to líbí nebo ne, je, bylo a bude. A navíc vlastně ještě Merkur 2. hned 2. listopadu, 2. novembra vstupuje do vašeho znamení. Co to pro nás, pro všechny znamená? Víceméně Merkur je pomocníkem nebo je patronem znamení Panny a blíženci. Tudíž panám a blížencům se od 2. listopadu bude dařit. Bude to pro ně příznivá energie. A víceméně Merkur vstupuje do střelce, ale tedy 2. listopadu, a tam je vše spojeno vlastně s informací, s rychlostí, s radostí. Takže ať tak nebo tak, tak i když se nám blíží zima, podzim, tak to bude velmi příjemná energie. Tak já stejně jako štírům, na konci videa najdete poselství kouzelných map, jelikož jsem vám teď vytáhla kartu detaily a proměny, takže krásné poselství, vyšlo vám to i čelem, vyšlo vám to jako pomocník, takže si to na konci videjka můžete v klidu přečíst a já to nebudu protahovat a už se jdeme podívat na to, co vám posílají skrze tarotové kartičky. Tak, ze spod balíčku vždycky koukám na spodní kartu, máme 5 holí. 5 je zase symbolem svobody, cesty, dobrodružství, vysvobození z nějaké nervozity, strachu. Hole jsou naše životní energie a tady je vidět, milí střelci, že vaše energie se úplně nepotýká s rovnováhou. Jo? A co vás znervozňuje, z čeho máte strach, možná ani ne tak strach, tak neříkáme, ale chápu, ale u vás je to spíš ten pocit, že nejsou některé věci vyřešené tak, jak byste si představovali. Nebojte se, ono všechno dopadne, jak má. Prostě končí energie roku 8, roku 2024, započne nám rok 2025 za chviličku. Takže aj tak nebo tak si to všechno vezme, co potřebuje, ale vy se sklidněte, protože pozor na to, pozor na vaše žaludky, na vaše střeva, může to ukazovat vlastně zdravotní komplikace v oblasti vlastně bříška a střev, takže nechte věci plynout. Ono některé věci neovlivníte a tlačit na pilu a kecat ve smíru do té energie se nevyplácí, takže šetřete svá bříška a svůj žlučník a žaludek. A neperte se s ničím, ono všechno nějak dopadne.
Sedmička mečů, která se vám ukázala hned jako první kartou, zase sedmička, transformace, proměna, změna, a meče jsou myšlenky. A taková ta situace, kdy jste se snažili přesně ovládat situaci. Tohle bude takhle fungovat, tohle bude takhle lepší, možná jste se snažili i někoho přesvědčit, že některé věci by měly být podle vás. Ale důležitý je už se prostě s ničím nenervovat, zbalit si svá fidlátka a vyloženě prostě jít pryč, odstoupit od někud, odejít od někud, nechat věci být, anebo prostě být tam, kde jste, ale neřešit některé věci. Spousta lidí má pořád tendenci své rodině, přátelům, někomu, dětem vnucovat, jako jak by to mělo být, a čím víc vlastně jakoby tlačí na pilu a tou jejich energií na ně působí, tak vlastně ten, na koho to dopadá, ta energie, tak je z toho čím dál víc vyplašený a dochází tam ke střetu. A to je právě to, co způsobuje, jako nechte to být, ono to nějak dopadne. Každý si to udělá po svým a někdo prostě ho potřebuje nějaký ten kopanec, někdo si potřebuje prostě nabít hubu, jak se lidově říká, aby pochopil, jako no, měl si pravdu. A nebo taky ne, a nebo vytře zrak vám, že jako hele, vidíš, já jsem ti říkal, že to dokážu. Takže nechte věci být, šetřete své zdraví, šetřete svá bříška, žaludek, nervy, jak se říká, co vám hýbe nebo co nám hýbe žlučí, to všechno způsobuje zdravotní problémy a tady je jednoduše vidět, nechat věci být. A to konto je čase posunout, protože je věnovaná energie někam, kde se rozčilujete, kde je napětí, kde se říkáte, ale takhle bys to měl dělat a takhle to budeš dělat a dělej tohle, nebo i v té práci doma. Je to ztráta energie. Vy se máte posunout, vy máte začít věnovat energii sami sobě. Čím víc člověk věnuje energii, ty jsou takový a ty jsou makový a ty seš taková a to je divný, tak ta směřovaná energie vlastně vás oslabuje. A vy byste jim měli věnovat sobě. Takže, milí střelci, zřejmě se prostě i potom, protože hned vlastně 1. listopadu, hned 1. novembra máme novoluní a hned potom novoluní, víceméně novoluní nám pomáhá odstraňovat ty problémy ze života, tak se zkuste zaměřit právě děkuji, že z mého života odchází, nebo děkuji, že už neřeším, děkuji, že neřeším, blablabla, doplňte si a tím pádem vlastně odpadne to napětí, osvobodíte se od napětí. Vůz je cesta, pohyb, cesta fyzická i duchovní. Co to pro vás může, milí střelci, být? Může to být změna práce, může to být stěhování, může to být cesta doslova do písmene, pracovní důležitá cesta, cesta na pohovor, může to být nákup dopravního prostředku od koloběžky, lyží až po auto, nebo loď, nebo letadlo, nebo co si kdo přejete, a je to prostě pohyb, jo. Další věc je, že když si všimnete, tak kdo máte, kdo pracujete s tarotem, tak na každém tarotu jsou dvě barvy, bílý kůň, černý kůň, nebo pes, nebo tady sfingy. Někdy ta cesta způsobí velký rozdruh, někdy prostě tou cestou si spálíte tu cestu zpátky, nebo spálíte mosty, někdy je to potřeba, a někdy prostě tou cestou se vám otevřou další cesty a další možnosti. A to je vlastně i poselství nebo symboly na této kartě. Takže buďte i připraveni, že ne každá cesta může být růžová, ale někdy ta bouřka na té cestě je potřeba. A tam zase může pomoct runa Raido, je to vlastně takové to R ostré, anebo runa Lagusta, otočená jednička. Tak to jsou i runy, který vám pomůžou, pokud si přejete změnit práci, přestěhovat, od někud odejít, něco změnit, změnit životní styl, tak ta runa Raido a Lagus jsou naprosto perfektní na změnu čehokoliv, vlastně posunout se, posunout. Navíc runa Lagus pomáhá i léčit, pomáhá podporovat ledviny, tudíž, protože ledviny jsou spojené s takovou tou naší radostí, kterou dost jakoby postrádám už poslední dobou u hodně lidí, a zase na radost je třeba i dobrá runa Vunio, takže další, což je jenom takový to ostrý p. A takže tyhle ty runy můžete aplikovat a runa Lagus pomáhá i pomáhat právě léčit ty ledviny a možná dodat tu životní energii a trochu se smát, odlehčit. I když vy v střelci to máte jako přirozenost vaší, nebo kdo máte ascendenta ve střelci. Tak, takže jdeme dál. Takže nevracet se zpátky, nechat věci být, neřešit, věnovat energii sobě, posunout se, a na to konto vás, milí střelci, čeká odměna, protože 10 mincí, 10 země nebo Arielova desítka jsou symbolem vítězství, bohatství, někde vás přijmou, někde vám něco klapne, něčeho prostě dosáhnete. Je to vyloženě dosažení té odměny, povýšení, schoda s někým, usmíření. Je to takový to
protože mince jsou naše zkušenosti a pevná půda pod nohama, takže vyloženě dosáhnete svého, zvítězíte, budete spokojeni, ale je potřeba se odprostit od některých situací, což pomáhá, protože taky jsme se naučili za jistých ohledech, třeba v rodině s přáteli, některé věci neřešit, protože prostě každý tu jsme sám za sebe a najednou prostě vzniklo něco novýho, krásného, něco se sklidnilo a vylepšilo. A to ukazuje desítka mincí. Ale přesně, může to být, kdo v listopadu děláte přesně nějaký přijímačky, jdete na nějaký zákrok, potřebujete se s někým promluvit, něčeho dosáhnout, čekáte na nějaký razítko, na nějaký lejstro, na nějakou odpověď. Dostanete, milí střelci, v listopadu, v novembri, dosáhnete svého a to, na co čekáte, vám přijde. Tak a na co se tady máte zaměřit, protože pětku holí a devítku holí, což je takový to, že se jakoby něco táhne, proč na něco tlačíte, proč něčemu věnujete tu pozornost a proč se něco zdržovalo, právě proto, že jste řešili věci okolo a neřešili jste úplně svoje titěrnosti. Vy řeknete, ale vy kde o mě? Já chci mít v rodině klid nebo v práci. Ale to není to podstatné. Máte řešit sebe. Co máte změnit, jak máte ráno třeba cvičit, nebo si ráno udělat krátkou pětiminutovou meditaci, protažení, nebo prostě se něco učit, nebo já nevím, něco začít prostě dělat. Vy všichni víte, co vás baví a co je vaší absencí. Jo? Takže prostě nevěnovat energii ven, věnovat jí sobě, protože na to konto přichází neuvěřitelně krásné období a zjistíte, proč se vám některé věci táhly. Takže devítku holí a pětku holí budete mít, milí střelci, na konci, plus detaily karty, detaily a proměny. Mějte se krásně, všechno nejlepší k narozeninám.